Krásný dobrý den, milí sledující našeho třetího online kongresu Limity jsou v naší hlavě. A doufám, že si užíváte všechny naše webináře a že jste už stačili nasbírat spoustu inspirace. Radka Schillerová, která dneska za náma přišla. Ahoj, Radka. Ahoj, krásný den. A vás dnes obohatí ještě o zajímavé téma, které myslím si, že řeší spousta rodičů. A to je, jak jít do školky s úsměvem. Jenom rodiče, ale i děti. Radko, ty mi jenom prosím ještě na úvod jenom řekni, čím se zabýváš a jak jsi se vlastně tady k tomuhle tématu dostala? Mm-hmm. Já se zabývám především projektem Spokojené rodičovství. Mm-hmm. Dostala jsem se k tomu skrze svoje vlastní děti. Než se narodil můj první syn už před 8 lety, tak jsem si řekla, že bych se chtěla věnovat dětem trošku jinak, než jak to bylo obvyklé. Takže jsem se začala zajímat o komunikaci, o to, jak vůbec funguje dětský mozek. Mm. A tak nějak jsem to začala všechno hezky propojovat, jak pracovat s emocema, jak vlastně to komunikovat s těma dětma a jak jako s nimi hezky empaticky soužít. Mm. Takže jsem vytvořila ten projekt Spokojené rodičovství, kde jsem nejdřív se dělila tak nějak o svoje zkušenosti, že jsem chtěla maminky inspirovat nebo jim pomoci skrze ty svoje příběhy. Pak z toho vznikly kurzy, online kurzy, a pak jsem se začala věnovat vyloženě komunikaci, protože jsem lektorka komunikačních dovedností Škola bez poražených a případně jsem vedla ještě ve spolupráci s dalšími lektory Výchova bez poražených. No a na to navazuje školka s úsměvem, protože já se svými dvěma dětmi jsem absolvovala 5 nástupů do školy a zažívala jsem, ne se svými dětmi smutné chvíle, nebo taky byly to náročné chvíle, ale vnímala jsem, že to je velké téma pro rodiče a vždycky 1. září mi bylo hrozně líto jak maminek, tak i dětí, když to bylo náročné. Tak jsem vypracovala minulý rok letní přípravku Školka s úsměvem, ale to se to opakuje, začala jsem dřív. A snažím se pomoct vlastně maminkám a těm dětem nějak si zpříjemnit ten nástup. Hmm. Teď je zrovna období, kdy budou právě probíhat zápisy do školy, takže si myslím, že to je hodně aktuální téma. Takže co si myslíš, že je klíčové pro to, aby ten nástup do té školky mohl proběhnout s tím vlastně? Zásadní je začít u sebe, jako u nás. Myslím si, že hodně se zaměřujeme, když mají dítě do školky, na takové ty dovednosti, jestli umí to, co se po něm jako chce, jestli dostatečně mluví, jestli se dokáže vyjadřovat, jestli se dokáže obléknout. Ale myslím si, že úplně to primární je najít si v sobě odpovědi na to, proč vůbec moje dítě jde do školky. Mm-hmm. Jestli je to proto, že už třeba mu nedokážu dát dostatek prostoru s ostatními dětmi, nebo protože jdu do práce, nebo protože už jsem vyčerpaná máma. Každá máma má nějaký důvod a myslím si, že je opravdu klíčové si říct to svoje proč a v tom vlastně ukotvit si to v sobě a v tom mít tu jistotu, že vím, proč moje dítě jde do školky, že to není jenom takový to, jsou mu 3 a měl by. A jsou tam děti a bude se tam hrát a budou tam nové hračky a bude to fajn. Ale opravdu to vztahnout na sebe, proč já chci, aby dítě šlo a najít si v tom ten svůj smysl, že od toho se to potom odráží. Tak, našla jsem svůj smysl, co dál? Našla si svůj smysl a teď je dobré to komunikovat s tím dítětem. Ono se to samozřejmě nedokáže představit, my se snažíme ho přesvědčit a říkat mu různé argumenty, proč to tam bude skvělý a proč by tam mělo být a jak se mu tam bude líbit a co tam bude nového. Ale ono se to nedokáže představit. Takže já třeba v té letní přípravce jsem doporučovala, nebo i teď v tom kurzu, zkoušet si to nacvičovat s dětmi. Začít si hrát na to, že jdu do školky, aby si to ty děti udělali tak, jak jim to je příjemný, udělat si fakt stoleček, židličky, plyšáky a přesně si to nacvičit. Tak a teď jdeme do té školky, rozloučíme se, nech odejdeme třeba z toho pokoje na chviličku a pak se zase vrátíme, přivítáme se a ptáme se, co to dítě dělalo ve školce. A takhle to vlastně potom můžeme prodlužovat, protože často se maminky bojí toho loučení. A tak na to asi navazuje ten další krok, udělat se nějaké rituály, třeba rozlučkové nebo ranní.
a udělat si něco, co to dítě, co i tomu dítěti dá jistotu a díky čemu se napojí na tu maminku. Mm. Takže buď to třeba nějaké obrázky na ruku, nebo plyšáka, nebo něco z domova si vzít. A opravdu o tom mluvit tak, že je v pořádku a stává se, že se tomu dítěti bude stýskat. Je to tak, ale když se třeba podíváš na ten obrázek, na to srdíčko, a já mám to samý srdíčko, tak jsme spolu propojeni. A já na tebe myslím a ty myslíš na mě a pomůže ti to. A tady je důležitý, aby právě ta maminka měla tu sílu v sobě a předala to tomu dítěti, že i když to třeba bude drhnout a bude se mu stýskat, tak je to takhle v pořádku a ta máma na něj myslí a není nějak jako opuštěný a zvládnou to vlastně spolu. Jo. To srdíčko nám hodně pomohlo. To jsme používali srdíčka, dcera chodila pomalovaná, měla všude prostě obrázky. A nebo plyšáčka, cokoliv, nebo nějaký talisman do kapsy. Cokoliv prostě, co by mohlo vlastně takhle propojit je. Super. Tak, já si myslím ale, že i hodně záleží, jakou školku pro to dítě vybereme, protože každé dítě je jiné a každé potřebuje něco jiného. Některé má rádo právě hodně pohyb, takže třeba má lesní školka, někdo potřebuje tu klasickou státní, kde jsou jasná pravidla, jak ty to třeba vnímáš? Vnímám to tak, že určitě by si každá maminka nebo rodiče měli navnímat to dítě a jasně vědět, jestli to dítě je rádo s ostatními dětmi, jestli je to akčnější dítě, nebo jestli je spíš zdrženlivé a potřebuje menší kolektiv. A určitě na základě právě znalostí, které z těch charakteristik toho dítěte, potom vybírat nějakou odpovídající školku. Takže přesně jak se zmiňovala, pro akční děti můžu vybírat tu lesní školku, nebo prostě děti, které potřebují pravidla. Ale oni ty pravidla jsou všude, nebo měly by být, třeba pokud prostě nepotřebuje ten pohyb, radši je víc v klidu, tak prostě volit jinou školku. A pak je to o tom, jít na den otevřených dveří do školky, které teda už byly, a zjišťovat, jak je to s pohybem, jak se řeší jídlo, pití. A opravdu se zajímat. Nenechat to jenom tak, že tady to je moje spádová školka a sem jdu, ale získávat informace, abych právě i na to mohla připravit to dítě. Já bych měla mít co nejvíc informací o tom, jak to v té školce funguje, jaký je ten denní harmonogram. A i to mu vlastně před tím nástupem a dlouho před tím nástupem, protože několik týdnů, měsíců, jsme se o tom občas povídali, jaký tam je program a co se tam bude všechno dít. Jo. Jaké jsou dneska vlastně vůbec možnosti v oblasti školek? Máš přehled, že jsou teda lesní, takže jsou nějaké Montessori, Waldorfské vzdělávání a pak jsou takové ty soukromé kluby, skupiny, v tom já už se úplně nevyznám, ale asi ten základ jsou ty prostě státní, lesní, Waldorf, Montessori. A nějaké jazykové možná. A nějaké jazykové, přesně tak. Takže to už pak každá maminka bude se pátrat ve svém okolí na internetu. Co si podle toho, jaké to dítě je, tak co si myslí, že by vyhovovalo i jejich jakoby, fungování rodinnému. Někdo je ochotný si najít školku, která bude třeba dál, někdo zase z časových důvodů potřebuje blízko. Ale opravdu vědět, proč to dělá, to je prostě strašně důležité. Tak. Ještě je potřeba to dítětko něco připravovat a sebe, protože ano, já si myslím, že hodně se to odvíjí u té maminky. Já jsem dávala dotazník maminkám právě, když vstupovali do toho té skupiny nebo programu Školka s úsměvem, čeho se obávají, z čeho mají strach, proč vlastně to chtějí takhle řešit dopředu. No. A byla tam velká obava z toho, že to dítě nezvládne, že si třeba nedokáže vykomunikovat spoustu věcí, že neví, jestli se tam bude kamarádi s těma dětma a tak dále. Ale to byly obavy o to dítě, ale největší obavy tam vyvstaly, jak já to vůbec zvládnu, jak já zvládnu to odloučení, jak já zvládnu to, že dávám svoje dítě do prostředí, které neznám. A největší obava je tu chvíli, kdy se budou loučit, že se to dítě rozpláče a že nebude chtít jít do té školy. A co s tím? No, to je dobrá otázka. No. A co s tím? I tohle právě se dá vyřešit buď to tím trénováním, tím, že si hrajeme na tu školku, pak tam fungují ty rituály rozlučkové
A pak je tam ještě další věc, a to je, že můžeme těm dětem naslouchat. Mm-hmm. Že jim můžeme promítat to, co se v nich odehrává v tu chvíli, mm-hmm. že vnímám, že to dítě má strach, že se třeba bojí, že by radši bylo doma, mm-hmm. nebo už když se povídáme o té školce. Myslím, že to už je jako vlastně začátek. Jak lépe připravit to dítě, aby nedošlo k té takové katarzi, k tomu šílenému pláči, že když se budeme bavit o té školce doma, a dítě mi bude říkat, ale do té školky vůbec jako nechci, tak je to o tom zrcadlení. Já vím, možná by si radši byl doma, s mamkou je to lepší. A vlastně uznat mu to, že se mu tam nechce. Protože se to neděje a hodně máme tendenci jim právě říkat, ale když to bude dobrý a bude to tam fajn a užij si to. Ale to jdeme trošku proti tomu, co to dítě cítí a jak, co zažívá v tu chvíli. Takže nebát se mu tohle to uznávat. Vůbec se ti tam nechce. Já vím, doma prostě to je lepší. Možná máš strach, možná nevíš, co tě tam čeká, protože tam budou neznámé děti. Nikdy si třeba takhle dlouho ode mě nebyl. Takže povídat si o tom a tohle je to naslouchání, že já mu budu dávat zpětnou vazbu a budu mu svýma slovama říkat to, co si myslím, že on prožívá. Tak to je taková předpříprava, si myslím, že to dítě bude cítit, že já jako málo mu rozumím, že vím, že to je pro něj náročný. Můžu mu to i samozřejmě přiznat a říct, protože nesměřuju to tak, že jako to bude s úsměvem a bez pláče, ten pláč tam přijít může, ale být i na to připravena, že to je součást toho, že pro nás, pro oba je to něco nepříjemného, možná v tu chvíli je něco nového, něco nečekaného, ale že to jako spolu dáme. Co se týče pak toho samotného nástupu do té školky. Já někdy vnímám, že ty maminky někdy trochu ty děti koší. Nebo že myslím, jak vám bude úžasný a skvělý. Máš, doporučovat si maminkami jako takhle lákat? Ne. Ne, určitě ne. Určitě to říct tak, jak to je. A proto je zase důležité vědět, co se v té školce děje. Co tam budou dělat za aktivity. Jestli chodí na zahradu, na hřiště, ven, jaké aktivity třeba v průběhu toho dne spolu dělají. A určitě bych je nelákala, protože prostě budujeme důvěru a já jsem zastánce neříkat jakékoliv lži nebo výmysly. Můžu klidně i s tím dítětem sdílet svoje nějaké obavy a strachy. Ne zase, abych to na něj úplně nepřehodila, ale i dát najevo, že já taky z toho nejsem úplně v pohodě, ale je ta situace taková a zase jako víme, proč tam to dítě jde a hledala bych tam samozřejmě nějaké ty plusy, ale klidně bych zmínila i to, že to ty možná rizika. S tím vědomím, ale že pokud něco takového nastane, tak já tady jsem pro to dítě a já se budu snažit to řešit ve spolupráci s tou školkou. A to bych tady zmínila, jako velmi důležitý bod je opravdu komunikovat s tou školkou a navázat i jako přátelský vztah s těma učitelkama a celkově s tou institucí, protože oběma těma stranám jde o to dítě. A myslím si, že to velmi pomáhá, pokud se každé ráno tam zastavíme, prohodíme pár vět, jak se mají paní učitelky, co se dělo. Protože potom, když třeba je nějaký problém, tak se to mnohem jednodušeji řeší. Takže určitě tam je důležitý komunikace se školkou. Dítě u nás nastupuje do školky, ale opakovaně se třeba právě u toho odchodu děje, že to dítě nechce pustit tu maminku, že pláče. A teď znám, že ve školkách probíhají dvě možné varianty, že někdo řekne, okamžitě odejděte, žádný jako tady ňuňání, anebo některé školky řeknou, buď tady s tím dítětkem, jak dlouho bude potřebovat. Jak ty tohoto vlastně vnímáš, tyhle dva přístupy? Já bych tomu řekla to, že ještě než vlastně úplně poprvé vypustím to dítě do školky samotné, tak by měla probíhat adaptace v té školce. Každá školka by to měla umožňovat. Samozřejmě záleží na každé jednotlivé školce, jak se k tomuto adaptačnímu procesu staví. Nicméně já jsem se zatím nesetkala osobně se školkou, která by to neumožňovala, ale co znám příběhy rodičů, tak teda v době, kdy byl COVID, tak to třeba některé školky neumožňovaly, ale určitě to je velmi klíčové pro to dítě, protože
díky tomu to právě není takové násilné, že jde poprvé hned do neznámého prostředí a řekneme si ahoj a vykroč. Takže adaptační proces je o tom, že každé dítě potřebuje nějakou svoji individuální dobu, aby se právě navyklo. A je to o tom, že se domluvíme s tou školkou, s tou konkrétní paní učitelkou, jaké mám já možnosti, jaké má možnosti ta školka. Já jsem se třeba setkala a adaptací prošla i moje dcera v 5 letech, takže není to jenom jako u těch malých dětí, ale i 5letá dcera potřebovala adaptaci, protože měnila školku. A probíhalo to tak, že první týden jsem chodila do školky s ní na hodinu, hodinu a půl, byli jsme tam spolu a společně jsme poznávali to prostředí, takže skutečně, kde jsou hračky, jak jsou uložené, co tam je vůbec za děti. Moje dcera potřebuje se seznámit se všemi dětmi, takže jsme obešli všechny děti, já jsem měla v náručí a seznamovali jsme se. Ahoj, já jsem Eliška, jak se jmenuješ ty? S paní učitelkama. A vlastně poznat takhle, jak to tam vypadá, jak to tam chodí, a byla jsem tam s ní. Byla jsem tam já, ta její kotva, a po té hodině a půl jsme odešli domů. A takhle to probíhalo každý den v průběhu toho prvního týdne. A pak, když už jsme se teda po i domluvě s paní učitelkama jsme nějak vycítili, že už bychom mohli zkusit, že by teda tam byla chvíli sama, tak jsme se domluvili, že teda budu chodit do školky dřív, protože začínají v 7:30, tak třeba jsme přišli ve 7:45 nebo v 8, tu půl hodinu jsem tam s ní byla a pak teda došlo na ten rozlučkový rituál a odcházela se. A tady ta adaptace je opravdu velmi důležitá, takže bych dala velký důraz na to, aby se maminky zajímaly o to, jestli vůbec tam ta možnost je, a využila ji. Protože díky tomu je opravdu ten nástup jako nenásilný. Samozřejmě, že tam ty slzy byly, ve chvíli, kdy přišel ten rozlučkový rituál, tak tam slzy byly, ale obě jsme věděli, co bude následovat. Takže připravovat dopředu ty děti, i třeba časově, jo. Už se blíží, za 15 minut, ještě si 15 minut pohrajeme a já budu muset odejít. Pak už se to třeba, bude to jenom 5 minut, tak řeknu, za 5 minut se budeme rozloučit. A my jsme si i vytvořili rituál v rámci té školky, že tam bylo jako jedno hezké křeslo, a Eliška chtěla, abych si sedla tam, ona byla na mě. A pak jsme měli domluveno, že teda já jí zaspívám písničku. Samozřejmě, jakmile jsem začala zpívat písničku, tak ona začala plakat. Ale v tu chvíli doporučuji nezmatkovat a udržet to v tom, že se loučíme, je to ta písnička, ona ví, že už to přichází a taky, ale jsme spolu a nic se neděje. Já jako vím, že se jí bude stískat, ale také jí tou svou jistotou předávám tu důvěru, že to ona zvládne i já, že obě dvě budeme trošku překonávat sami sebe. A pak je samozřejmě teda ten krok, co jsi zmiňovala ty, jestli jako předat plačící dítě té paní učitelce, odejít nebo čekat, až to dítě dopláče. Já bych řekla, že tam strašně záleží na to, jaká je atmosféra v té školce a jak se chovají právě k těm dětem. A je to o tom vyříkat si to, jaké jsou možnosti. Eliška potřebovala, abych ji předala do náruče té paní učitelky. Takže já jsem se jí i dopředu zeptala, jestli to je možné, jestli už budu odcházet, tak jestli můžu dát do náruče. A i když bude plakat, takže že prostě odejdu, že máme nějaký jako rituál. Tak ty první dny to bylo tak, že slzičky byly, ale já jsem opravdu dala důvěru té své dceři, ale i té paní učitelce. A byla tam ve mně ta jistota, že kdybych já tam začala plakat, kdybych já se tam jako bořila, tak by ani to dítě nevědělo, o co tady teď jde, jestli je teda správně, že tam zůstává, nebo ne. Takže ve chvíli, kdy mám jistotu v ten personál, tak jsem schopná tam nechat i to plačící dítě. Samozřejmě jsem potom věděla, že třeba přišla jsem za hodinu, paní učitelka mi řekla, za jak dlouho přestala plakat, jestli se začala zapojovat do hry, a od tohohle se odvíjelo to, jestli jdeme správným směrem a jestli třeba ještě se nevrátit zase k té adaptaci. Ale vyzvedla jsem si třeba po hodině, pak po hodině a půl, pak tam prostě byla do oběda a fakt postupně ten jako nástup. Vím, že třeba ne všechny maminky mají tuhle možnost, ty, které nastupují do práce, tak asi ne, ale třeba můžou si domluvit aspoň ten první týden, přijít prostě o hodinu a půl třeba později do práce. Jak běžně dlouho trvá ten adaptační program?
Takže opravdu záleží se od školky, od dítěte. Záleží na dítěti, třeba konkrétně tady v té naší školce nemají žádné rozmezí a opravdu se věnují individuálně tomu dítěti. Hmm. Takže někomu stačí týden, ale třeba říkali, že někdo může potřebovat třeba i 5 týdnů. A nebo jsou takové ty návraty, že po týdnu, kdy to je v pohodě, tak pak najednou to dítě přijde a už se mu tam nechce. Hmm. Tak se toho taky nezaleknout, jo? A zkoušet s ním teda znova nastartovat třeba nějaké ty rituály, tu komunikaci a i tu adaptaci. To měl Kubík po půl roce, kdy stíl vlastně. Ono to je jako, že pravidelný. To měl i teď to má pořád ještě na 3 dny, když jít předškoláči. No, tak vždycky zkouší mami, odhlasím dneska. Jo, že pro ně to bylo ani ty definitivnosti vlastně. Tak teďka už to bude flutno. Mě ještě teda napadá, jak jsi se ptala, jestli teda nechávat to plačící dítě nebo co, tak spíš mi napadlo, co nedělat. Neutíkat od těch dětí, aniž by to jako viděli. Zažila jsem to v jedné školce, kdy skutečně to už jako byl akt zoufalosti. Rozumím naprosto té mamice, že vlastně nechtěla jít do té konfrontace s tím pláčem a už jako nevěděla a musela jít do práce. Tak udělala to, že zaujala nějak dceru, podívej, tady něco je, podívej, co tady máte za hračky, a vlastně odběhla a odešla. A to je pro to dítě jako asi velká zrada, bych řekla, velmi jako náročná situace. Takže radši zvládnout ten pláč a říct, já teď odcházím, bude to dobrý, jsi tady v péči paní učitelky a já přijdu za hodinu. Jo. A zkusit tohleto ustát, nebát se toho, že to tam přijde. Jo. Prostě přijmout emoce toho děťátka a s tím prostě to brát, jakože to je v pořádku. Ano. Někdy se obávají maminky, jestli třeba jim to nemůže způsobit trauma. Já nejsem úplně profesionál na to, abych to nějak detailně popsala. Nicméně si myslím, že se to dá vypozorovat z chování potom toho dítěte, pokud se vyloženě nedochází k nějakým velkým změnám v běžném chování toho dítěte, tak tady ten krátký pláč ve školce ho do toho traumatu si myslím neponoří. Že je to taková ta takové to zlepšování odolnosti, zátěž trošku na to dítě i na toho rodiče. Jo. A oni ty děti jsou pak vlastně i trošku na sebe jako pyšní a zvýší se jim trošku i ta sebedůvěra, že to zvládli. A ocenit to. Jo? Pak když jdu pro to dítě, tak říct, tak co, ty jsi to zvládla, ty jsi tady vlastně vydržela bych hodinu bez mámy, to je naprosto úžasný, já mám z toho radost. A i to vyzdvihnout, tak je to jako skvělý, že překonala takhle strašnou těžkou chvíli. Jo. A je mi hodně pomáhlo, nebo dětem pomáhá mluvit i o tom, jestli plakala nebo nedávat jako stranou to téma. Jo. A Eliška třeba už to říká, dneska jsem plakala už jenom jednou, nebo dneska jsem plakala 3x, vzpomněla jsem se na tebe 3x, zaplakala jsem si a pak už to bylo dobrý, vzpomněla jsem si na to srdíčko, takže bavit se o tom, zvládla jsi to dneska, nebo přepadla ti nějaká chvilka úzkostná. A přijmout to a vůbec neříkat jako, no ale to si nemusela brečet, protože to byla jenom krátká chvíle, neskazovat ty situace, ale přijímat. A navíc mi tam přijde krásný moment, že ona se vlastně sama učí si zvědomovat, co jí pomáhá v těžké situaci. Ano. To je a i se třeba zajímat, a co ti v tu chvíli pomohlo, nebo jak jste to vyřešili? Šla se za paní učitelkou, nebo pak z toho vylezlo, že třeba jí i pomáhali starší děti, které jsou v té třídě. A šli pomoc a oni taky řekli, jo, to by se stejskala, tak pojď, tady máš pešáka, nebo pojď si hrát a zapojili jí do toho kolektivu. A ona, když tohle zažila, tak pak byla schopná to dávat těm mladším dětem, kteří zase další rok na to zažívali to samé, takže oni si to pak takhle hezky předávali. Tak i o tom si povídat si o tom, co nejvíc a vyzdvihovat tady tyhle situace a nebát se těch nepříjemných. Ty děti jsou tak moudré. No. Tak, Radko, napadá tě ještě něco, co si myslíš, že je jako důležité pro ten spokojný nástup do té školky? Já bych dala apel na to, že i když se ty maminky třeba o to téma zajímají, dělají různé kroky, snaží se dělat tady ty rituály, přijímat ty emoce, tak se nezhroutit, pokud to nevyjde podle těch našich představ. Že si to nějak jako nalajnujeme, naplánujeme, uděláme pro to všechno, co je v našich silách a ono to pak nedopadne, tak jsme si představovali, tak jenom si to nebrat, že já jsem někdy udělala chybu, něco je špatně, nevyšlo to, nefunguje to, ale spíš hledat,
kde to teda můžu změnit, co je potřeba zlepšit nebo udělat nějak jinak. A spíš hledat ty způsoby, jak teda zajistit, aby to šlo lépe a ne se z toho vyloženě hroutit. Určitě. Souhlasím. No mě opravdu napadá, že dobře pátrejte po těch školkách, protože ne všechny, zdaleka na všechny stále nabízí ty adaptační programy. Takže ideálně opravdu vybírat, kde to možné. Jo, je to určitě informovat se, zajímat se, podívat se na stránky webové, zajímat se, jestli třeba máme v okolí někoho, kdo má zkušenosti s těma školkama, nebo jsou různé facebookové skupiny, kde se člověk může zadat školku a informovat se, jaké zkušenosti jsou. Tam bych byla ale opatrná, protože každý rodič má jiná očekávání. Ano, ano. Každý rodič chce nebo si myslí, že od té školky dostane něco jiného, nebo chce dostat něco jiného, takže tam taky hrozně moc záleží, co já od té školky očekávám. Tak. Radko, když by tě chtěli sledující najít, kde se vlastně můžu najít na tebe kontakty nebo více informací o tobě? Tak více informací najdete buď to na webových stránkách Spokojené rodičovství, mám i facebookovou skupinu Spokojené rodičovství, komunikace a emoce a teď aktuálně právě na téma školka je skupina Školka s úsměvem, a případně je možné i vstoupit do programu, kde učím to aktivní naslouchání, kdyby chtěl někdo. To se hodí nejenom na školku, ale do rodičovství a do jakýchkoliv vztahů. To se můžete těšit, to téma naslouchání je radši druhý příspěvek na kongresu. Ano, na to jsem taky naslouchala. Tak jo, pro toho ještě díky moc, Radko. Taky děkuju. A vám přeju krásný den. Mějte se hezky. Naschledanou.